Dámy a pánové, dovolte mi několik slov ještě k naší sociální politice. Strana TOP 09 je stranou, která má sociální cítění. Ale vždy jsme dávali přednost tomu a budeme dávat, aby sociální dávky pobírali ti opravdu potřební. Chceme zvýšit individuální přístup k osobám se zdravotním postižením a chceme přistupovat velmi citlivě v této otázce. Sociální politice je pro nás jako pro konzervativní stranu velice důležitá rodina. Proto jako prvek, který by měl posílit rodinnou soudržnost, navrhneme společné sociální pojištění manželů. Stejně tak chceme, aby byly v lepší situaci rodiny s malými dětmi. Proto budeme i nadále prosazovat vznik dětských skupin, firemních školek i podporu částečných úvazků pro rodiče. Vnímáme to jako vysokou prioritu. Co považujeme za diskriminační, je zastropování mateřské dovolené. Proto toto chceme zrušit. My jsme udělali mnoho kroků v důchodové reformě. Přestože to byly kroky mnohdy nepopulární, tak jsme přesvědčeni, že byly nezbytné a stojíme za nimi. Ty úpravy prvního průběžného pilíře byly důležité, ale z dlouhodobého hlediska nejsou dostatečné. Proto do budoucna budeme prosazovat to, aby důchodová reforma byla opravdu pro všechny. Děkuji vám za pozornost.